Krásný den, všechny kolegyně a kolegy zdraví Dáša. Ráda se s vámi podělím s novým nástrojem, a to maskováním, které je novinkou ve Smart 14. Připravila jsem několik možností využití, a to pro anglický jazyk. Zároveň ale se s vámi chci podělit o novinku, a to aktualizaci slovní zásoby. Najdete to v galerii, v jazyce a vokabulary. Přes 20, možná 30 nových obrázků s novou slovní zásobou. Jak víte, slovíčka jsou seřazena podle abecedy, takže pro angličtináře se velice tyto obrázky dobře hledají. No a již jdeme na ukázky. Jako první inspiraci jsem připravila za touto roletkou první ukázku, a to, co je na obrázcích, jaká slovíčka. Necháme děti hádat, mohou textovým perem psát pod obrázek, mohou se přesvědčit, zdali hádali správně, a potom jednoduchým způsobem klikneme na objekt, najdeme si uprostřed, odmaskovat a zjistíme, zdali žáci psali nebo hledali správné názvy. No a samozřejmě na jednu stránku se nám vejde více slovní zásoby a pokračujeme úplně stejně. Využívám hodně i textového pera, kdy žáci mohou napsat slovíčko a zkusit, zdali ho našli a vymysleli stejné. Takže tímto způsobem si mohou vytvořit potom kontrolu a přiřadit. Tak to je využití maskování a textového pera. Další část jsem využila nové slovní zásoby, kdy jsem napsala slovíčka a obrázky, které jsem zamaskovala, jsem pomocí tohoto nového nástroje, doplňku, seřadila na jedno místo. Používejte to, je to velice praktické. No a nyní se podíváme, zdali přiřadíme obrázky ke každému slovíčku se stejným významem. No a zase kontrola, žáci odmaskují a zjistí, zdali slovní zásoba je správná. A jdeme na třetí inspiraci, kde zase jsou slovíčka zmenšená pomocí maskování, obrázky jsme začarovali. No a opět žáci mohou použít textové pero nebo mohou si odmaskovat slovíčko a teprve potom hádají. Pro kontrolu je slovní zásoba schovaná zase za banerkama. Nyní se podíváme, jak toto maskování pracuje, jak ho připravit. Máme slovíčko, obrázek, klikneme na objekt, rozbalí se menu a uprostřed najdeme nástroj maskovat. Jak vidíte, je zde nabídka čtverec, kdy mohu si vybrat pomocí posunu část obrázku nebo mohu přiložením kurzoru zvětšit nebo zmenšit uprostřed objektu. Kliknutím vedle zůstane daná část. A než se s vámi rozloučím,
Ukáži vám, jak jednoduchým způsobem odmaskovat. Kliknu na objekt, odmaskovat a vidíme, že jsem pracovala ve 14,2. Loučím se s vámi a příště na